Dobrý den, jmenuji se Tomáš Weiss a chtěl bych vám představit svou semestrální práci pro předmět MGA. Jako svůj artefakt jsem si vybral starou bambitku. Doma máme repliku, takže jsem mohl pohodlně získávat referenční fotky. Prvním úkolem bylo vytvořit fotomontáž. Chtěl jsem vytvořit výraznou scénu a tak jsem vytvořil obrázek, kde zbraň střílím. Jako první jsem odstranil pozadí z jednotlivých jednotlivých obrázků pomocí Select Subject a doopravil manuálně štětcem. Pak jsem dodal ruku překrývající zbraň a upravil na nich osvětlení. Pak jsem pomocí Color Dodge nakreslil osvětlení na sebe i na okolí. Za sebou jsem nechal na zdi stín. Nakonec jsem přidal Bloom na výstřel a finální úprav barev. Druhým úkolem byla vektorizace. Automatická vektorizace byla sice rychlá, ale nejlíbil se mi styl výsledku. Chtěl jsem pro vektorizaci jednodušší tvary a barvy. Hlavně jsem dělal obtahem, protože s touto metodou jsem již měl zkušenosti a také dával největší smysl, když subjekt neměl moc děr. Na tvary jsem přidal rádoby 3D osvětlení pomocí elipsového gradientu a případně několika vrstev pro rozhoštění osvětlení. Třetím úkolem bylo vytvořit 3D model. Proto jsem hodně používal SubDiv Workflow, takže jsem měl jednoduchý Low Poly Mesh se Subdivision Surface Modifier a pomocí přídavných hran a Edge Crease jsem ho tvaroval. To mi zajistilo plynulé přechody a vyhnul jsem se starání se o topologii. Poté jsem subjekt nafotil z několika úhlů v neutrálních světelných podmínkách a sestavil z nich jednu texturu. Na tu jsem pak pomocí Project View napasoval části modelu a použil ji jako Base, Color a Bump. Děkuji za pozornost. Naschledanou.